Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z hry Assassin's Creed 2. Minule se skončí tím, jak jsme zachránili tu Rose, myslím, pokud si správně pamatuju. A jak si můžete všimnout, odposledně jsem sebral všechno, co šlo. A všechny vyhlídky, kromě týhletý jedný, ale na to potřebujeme jednu určitou schopnost. A tu nevím, jestli si naučíme už teď, to teď zjistíme. Hlavně se tady musíme vrátit k tomu jednomu pánovi tady. Tamhle vy můžete ho vědět, jak tam sedí, a on říkal, že se za ním máme jít podívat. Ezio. Prego. Can I offer you something? Biscotti. Un café. What's café? An interesting concoction brought to me by a Turk merchant. Here, have a taste. A little bitter, if you ask me. It just seems lacking somehow. I don't know. Have you considered adding sugar, maybe? Or latte? I suppose it's something of an acquired taste. Enough about that. Now, where were we? Our failure at the Palazzo cost us dearly. It will take time to recover. No doubt Emilio will use this pause to strengthen his defenses and continue his oppression of the district. You may not share our motive, but I know you share our goal. Why not gather your forces and try again? To act in haste would only bring more losses. No. We must resupply and draw new plans. Can ill afford to sit around and wait? Nor would I want you to. Work with us instead. Already my men begin to mend today's wounds. Seek them out. They'll put you to work. The sooner you aid them, the sooner we can strike. Molto bene, messere. I accept. It is the right decision. Tak to bylo rychlý teda, no jsme se jako s nima pokecali, tak máme tady dvě mise. Stavebnice, ok, takže máme zase buď za ním, anebo tady Kroos. A nebo, ježiš, on tam se to připokoukám víc. Nebo tady ještě jeden, tak vezmeme asi Rose, když už jsme tady. Hello, Rosa. You seem to be healing well. How are you finding Venezia? It has its charms, but how do you deal with the smell? Che schifo. So? What brings you to me? I was hoping you could help me with something. And that would be? I want to learn to climb the way you do. Oh. Va bene, I can do that. Well, I can't, but Franco can. Franco, muovere il culo! Show Ezio how to reach the top of that scaffolding. Begin in a hanging position. Then jump to the ledge above you. As you reach it, grab it with your hand and pull yourself up. There. See how it works? I think so. Only one way to find out. Try for yourself. Opět se vidí, opět se dělá. Naučte se rozvinu techniku šplhu s výskokem. Ano, tak to je o tom, o čem jsem mluvil, tak, ale jak to přesně funguje. Šplh s výskokem v nápadném režimu, vyskočí, podržíte šipku nahoru, stiskněte a počkej. Jump, Ezio. Jo, takhle, aha, počkej, jak to vyskočím. Já to vyskoučím ještě jednou, počkej, takže takhle. Jo, takže já takhle, já vyskočím takhle a chytnu se, jasný. Super, takže teď už to chápu. Bez vata jednoduchý. So? How did I do? I've seen better. Ah, you wound me with your cruel, cruel words. All right, smargiasso. Let's put your skills to the test. I'm all ears. Meet me in front of the Frari. Okay. Tak to bylo jednoduchý. Tak ale hlavně, že jsme se teď naučili to, co potřebujeme, a já cestou se stavím tady v tomhle výhledu. Protože. Asi bolet? Jo. Protože to je to jediné, co mi tam chybilo dodělat. Uvidíme. Počkej, tu nemůžu. Metal
A my teď, jo, tady když vezmu za rohem, počkej ty lidi. Počkej, uhni, dobrý. Počkej. Jo, 80 metrů, tamhle to už je. A jo, tamhle, jo, jo, tamhle, no jo, to je ta moje nešťastná ta. To je moje nešťastný, to co já jsem se snažil vyskočit v live streamu. Ten to tam byl, tak ví, že jsem tam brečel a nešlo mi to prostě. Počkej, takhle vyskoč sem. Aha. Já jsem zvyklý trošku na jiný výskoky z toho, z... Počkej, kudy. Z... Shadow of Mordor. Tak. Ty jsi tady, jo. Sakra, teď kudy se tam dostanu? Vlastně to nepamatuju vůbec, tudy nemůžu. Počkej, vyzkoušíme to tudy. Ne, to nepůjde. Počkej, takhle. Tak. Dobrý. Ne, tak tady to taky nejde. A tady by to teoreticky jakoby mohlo jít, že jo. Já vím, že to není asi ten skok, který, nebo tam kudy se tam lezl předtím, ale to nevadí. Kam? Jaj! Počkej, počkej. Támhle to musím vzít, jasný. To bude lepší. Jo, jo, to jsou moje nice moves. Tohle to není ten move, který jsem zrovna chtěl. Ty jo, Ezio! Už abych hrál za tvýho následovníka, ty jo, Arna, protože... Jak jsem říkal, z toho, co šel off Mordo, teď jsem chtěl vytáhnout luk a sestřelit ho. Ale to moc nefunguje. No jo. Tak teď tam normálně vyskočím, ty jo. Můžu tam takhle se chytnout, někde nemůžu, ale... Jo, teď můžeme tudy. No a jsme nahoře, zaplať pánbu, kdybyste fakt viděli na tom livestreamu, kdo byl, jak jsem tam plakal, že mi to nešlo, to bylo, já jsem se fakt s tím zdržoval tak dlouho. Tak, no zaplať pánbu. Tak, teď to máme všechno odkrytý, si myslím, jo, a rovnou půjdeme tady na tohle tu misi. To je vlastně s tou L. Nebo Rose, respektive ne L, to je asi někdo jiný. Čau. Já jsem v konfliktu, čkej. Tak tady se schováme. A já se rovnou, počkej. Já se rovnou i doplním. Tak. Dobrý. A je klídek. Ciao, Rose. Climbing a bit of scaffolding is all well and good. But let's see how you do out in the open. On top of that tower then? Tornu frau Nati. Mílovými kroky pomocí šplhu s výskokem se co nejrychleji vyšplhujte na věž. Jako bych to před chvíli nedělal, ale OK. Jsem nevěděl, že já tam můžu. No to je jedno. Tak tam vylezeme znova, no. I když jsme tam sice už byli, ale nevadí. Aspoň si to procvičíme, Ezio to potřebuje. Takže tudy. Tak. Hop, hop. Čkej, slez dolů. Dolů slez. Takhle, hop. Ne. Takhle. Tudy. Tady to bylo lepší. Takhle, hop. Ne. Takhle. No, máme na to času, habaděj. What? Tak, teď jsme to brali tudy, že jo? Jo. No, už bychom tam, no, jsme tam. Ani to nebylo moc těžký. Dostaňte se do spodní části věže. To mám se skočit?
Jo. Okay, ciao. So? Looks like you've learned all I have to teach you. I'll let Antonio know of your progress. Finish your other tasks. We're almost there. Yay! A ještě jsme to zvládli o dost rychleji, než jsme potřebovali. Tak tady máme další. Já myslím, že tohle je takový jakoby vedlejší úkol. Takový ty krátký úkoly, ty jsou fakt v pohodě. On je asi nahoře, co? Tak tudy. Takhle. Jo, tam na mě někdo čeká. Tohle podle mě bude nějaký závod, si spíš myslím. Ben trovato, Ugo. What's the trouble? You and Rosa managed to escape from Seta. But the others were not so lucky. Emilio's captured them and now they await execution. Do you know where they're being held? I know they're still in the district, but beyond that, no. You'll have to look for them. I'll have your brothers back here in no time. Ano, sice vůbec nevím, jak ty bratři vypadají, ale zachráníme úplně všechny. Útěk z vězení, osvobodte od Emilia zajaté zloděje. Tak, co dohromady 3. 3 je prostě ve hrách magické číslo, tak co je nejblíž? Nic není nejblíž, tak to vezmeme odsaď. Tak. Takhle, hop. Jo, a shoot, ok, papa. Jo, a to je jenom určitá část. Čekej. Jo, aha, jo, musím jenom zabít, ok. Tohle mi asi hodně ubere. Kuk! Dobrý. Tuhle tu část už mám, naživu musím zatáhnout aspoň jeden ze 4 spojenců. OK. Pojďte. Rychle. Proběhneme kolem stráží, dobrý, už si myslel, že oni po mně automaticky půjdou. Počkej, já to musíme jako vylézt, jo, po každý. Pojďte za mnou. Ne, počkej, takhle. Tak pojďte, kluci. A nebo to jsem si jako mohl vybrat. Pojďte sem, pojď. Jo, dobrý. To je pro vás tak těžký vyskočit. Vy jste takový ty... Na žobu. Tak, jim... E, zuber, jak je prostě, nezajímáš mě. Eskolo. Papa. Tak, a kam teď? Co je blíž? Tohle. Čekej. Tak. To je tudy. Skočíš tam? Jo, dobrý. Já si myslím, že to bude horší. Takže já jsem si schválně vzal na 13. listopadu dovolenou, nebo od 13. listopadu mám dovolenou týden. Takže budeme moc hrát hodně Assassin's Creed Unity. Ale... Přemýšlím, že udělám jedno video. Takové informační a to bylo na listopadu, jak jsem nám o tom mluvil. Chci tak nějak o to, tam mluvit trošku o tom, o budoucnosti mýho kanálu. A... Tam se to dozvíte, už nevím, musím to natočit, ale už na takovou představu, co bych v tom videu chtěl říkat. Říkám, ještě to nechci brát jakoby oficiálně, ale... čekej. Mám takový update k mému kanálu. Takže počkej, kudy mi to teď vezmeme? A tudy. Aby po mně nešly ale ty stráže, protože já jsem docela známý už. Počkej, kudy dám takhle.
Kluci, nemusíte ani nahoru, já hned jdu dolů. No, dost známost klesla, jdeme. Tak a znova jsem nahoru. A tady máme ještě další poster. To je taky v pohodě. Tak, čekej. Takže brzo čekejte informativní video, o kterém bych tam o tom chtěl něco říct. Nebudu už to dál rozebírat. Prostě, já bych chtěl, tak bych to mohl říct už teď, ale já si to chci nechat na extra video. Nechci to jakoby motat tady do tohohle let's playe. He's here! A je mrtvej, oh yeah. Tak a my taky ale brzo budeme muset začít dělat tu pravdu. Těch 25, myslím, že jich je. Wow, to je tak těsný. Skoč. Takže to pak tu pravdu budeme chtít udělat, protože jak jsem říkal, já jsem ji tady v téhle tý dvojice vůbec neudělal. A jak jsem říkal, že budu chtít sebrat všechny ty pírka, tak to pravděpodobně padá, protože říkám, mapy na to nejsou a samozřejmě určitě existuje nějaká wiki mapa, ale říkám, mám jich 19 nebo kolik a musel bych jich sebrat ještě 81, jo, to je fakt na dlouho. Říkám, uvidím, jestli to budu chtít udělat nebo ne, záleží, no. Takže, tady jsou, ho, tak, tohle zabijeme ze zhora. Oj! Oni se zpamatujou, tak jako zabiju. Jo, hlavně ne kolem stráží. Čekaj, můžeme tudy? Nemůžeme, samozřejmě, protože tudy. Jo, počkej. Pojďte tudy. Pojďte. Nezdržovat se. Zasváně si... Jo, oni musí po žebříku, oni nemůžou jako já. Pojďte. Teď nevím jako jestli můžu utíkat, že oni poběží za mnou. Jo, oni běží za mnou pěkně jako odsázci. Počkej, něco vyzkouším. What? A je po něm. Tak, dolů. Wow, co děláš? Jak se mu prašil, jak pět brambor. Tak, tudy a... Ježiš, jsem se dostal do známý. Tak pojď nahoru, hele, tady zase máme ten plakát, který se tady respavnul, což je výhoda. Tak aspoň můžeme strhnout. Počkej. Tak. No. A to bychom měli za sebou, to tak vypadá, pojď. Vylezte sem. Kucí jedni. Follow my lead. I'm impressed. I didn't expect you to succeed so quickly. I aim to please. I'll let Antonio know about our progress. Come find me later. I've got another job for you. What sort of job? Meet me near the docks and I'll explain. Molto bene. Dobrý. Máme se s ním setkat u toho, u doku, to je tady. Jo, ale já se sestou stavím tady u tohohle pána. Tak. Aby jsme ho trošku podplatili a zase si sebrali ty peníze zpátky. What? Já nebych skočil do té vody. Zase trošku divně to vypadalo, ale nevadí. Tak. Nechám za mnou furt běží ty s těma loutnama, stejně je to úplně zbytečný. Tak. Jo.
A kolik to bude stát? Asi hodně, co? 500. Dobrý, tak, máme zase, hezky jsme zase obrali o prachy. To nevadí, tak, ale teď se stavíme tady na misi klasickou, čekej tady, jo. To je tady a jo, tak tam určitě kvůli tomu plagátu nepolezu, uhni. Sorry, já už musím. Tak. To je tamhle, tak teď, jo, tady to vezmem. To bude jednodušší. Rescuing my brothers was more than just an act of charity, Ezio. The men you freed would play a vital role in the weeks to come. Just ask for their help and they'll join you. And once I have my little band of thieves? Send them towards a group of guards and they'll create a distraction. Opening the way for me. Exactly. Saves me from having to bloody my sword. I like it. Exactly. Now I'll tell you what to do with them. Antonio's plan calls for a bit of deception. We're to imitate his archers, which means we'll need the armor that they wear. A shipment of the stuff has just been loaded into chests and now awaits delivery to Seta. Loot the chests and retrieve the outfits. When that's finished, I'll need you to fetch me a boat as well and bring it back here. We'll use it to move our men into the palazzo undetected. Consider it done. Šaty dělají člověka. Vykradněte truhlici se zbrojí Emiliových stráží a pak ukradněte člun a doveste ho k Ugovi. Vykradněte 3 truhlice. Zase magické číslo, tak jo. Jak jsou daleko ty truhlice? Respektive, která je nejblíž? Nejbližší je tady. Čkej. Tady. Musím udělat takovou past na toho rošťáka. Čka. Ok, kudy? Tudy. A tudy. Aha. Shut up. Jo, impressive move, za to můžu přesně já. Takže takhle to přelezeme. Jo, můžu spadnout. Dobré. A tu vůbec nejsem. Určitě to se to jako v těle těch truhličkách bude nějaký šaty, jo. OK. Tak to máme tohle. Tak tady se rozhodnou vezmeme druhý. Tudy. Hop. Tak. Druhá truhlice je zapad pambu, tady ta není, jo, ta je taky schovaná. Počkej, já si připravím bomby. Drž hubu. Počkej, vydrž. Tak. Dva. A jako pravý asasini, než to. Tak on je zatím byl mrtvý a já si hezky vezmu tuhle tu truhličku. Jej! Bezva. Tak a teď si ještě najít ty poslední. Najímat nikoho nebudeme. Tak a tady uděláme úplně stejnou taktiku. Jako se mě rozebíhá, vidíte toho nalevo? Co se asi moc líbit nebude. Tak. Chápu, proč je nezabijí po dvou. No to je jedno. Dělej. Nice. Ukradněte člun. Tak já mě podle mě potřebuji schodit všechny z toho. Tak, takhle do vody a potom máme klid. Tak, hezky. Wow, šut. Aha, pojďte do vody všichni. Kuk, pojďte. Troubové. Paní do té vody. Tak, wow. Největší problém. To je trouba.
No. Víte co, mi můžete... Asi mám šíp v zádech, nevadí. Ty, můžete přestat po mně střílet? Ne. Takhle. Mám tě loknutýho, teď tě mám loknutýho. Dobře. A ty půjdeš jako první. Pročkej, proč si nevzal ty kudly? Proč máš? Tak, počkej. Jaj. Ty, ne, prostě já to na vám za váma doběhnu. Štvete mě už hodně moc. Teď už takovej frajer nebudeš, co? Můžeš ho? Any last words for your wife? Já žádnou wife nemám. Takže mi to úplně jedno. No, ještě se tak trefit, viď? Udeš. Tak. A co tam ten zádu? Můžu už jakoby teď odplout? No, vlez tam na tu. What? Proč to nemůžu vzít? No teď, no hurá. Takovou loďku, ty, on si vezme, takovou kocápku. Ty, a teď se s tím nedá ani otáčet. No, aspoň, že to není nějak moc daleko, zaplať pámbu. Tak. Někdo mi píše na Steam, ažte mě to. My se šlu napřed toho zloděju. Jak o tam teď vylezu? Molto bene, Ezio. This is exactly what we needed. I'll let Antonio know you finished the job. To budeš hodnej. Okej. Okay. Šaty dělají člověka. Takže, teď už nám vlastně chybí jenom ta jedna mise. Tadleta. Jo. Ale tu snechám má až na příště. Já myslím, že dneska dobrodružství už bylo dost. Já vám teda velice děkuji za pozornost. Doufám, že se vám tato video aspoň trošku líbilo. Pokud ano, určitě nezapomeňte dát palec nahoru, napsat nějaký pěkný komentář a já se na vás budu těšit buď ze u Assassin's Creed 2 nebo u jakéhokoliv jiného let's playe a ahoj.